Ahoj, děti. Jsme na straně 5, nadepsané A5, a jdeme na druhé cvičení. Tak, pojďme si přečíst zadání. Chviličku počkám. Doplň do příkladů. Plus nebo mínus. Hm, podobné cvičení jsme dělali v předchozích dílech, a tady ještě ne. Takže mám tři, dejme tomu tři kolečka. A co mám udělat z pěti kolečky, abych dostal osm? No tak kdyby jak měl škrtat, tak to mě tolik nezbyde, ale když je budu přimalovávat, ta kolečka, tak jich dohromady potom osm opravdu mám. Takže tady přidám plus 3 plus 5 rovná se 8. Tak, druhý příklad. Mám 17. A co mám udělat se 6, abych dostal 11? No tak 17 koleček tady dělat nebudu, protože tohle je jasné. Od většího čísla k menšímu musím použít minus 17, minus 6 rovná se 11. Dál. Mám 4, co mám udělat se 4, abych dostal 8. Od menšího čísla k většímu musím Přičítat 4 plus 4 rovná se 8. Tak a zkuste mi poradit tady. Máte 12. Co udělat s osmičkou, abych dostal 20? Z menšího čísla na větší se dostanu pomocí sčítání. Fajn, rozumíte? No, jsou tady ještě čtyři sloupečky. Tak dost práce. Tak přerušte video a dejte se do toho. Tak, výborně, hotovo, zvládneme to teďka. Tak, 9 a vy řeknete znaménko. Mínus 4 rovná se 5. 15 plus 1 rovná se 16. 17 minus 2 rovná se 15. 16 plus 1 rovná se 17, třetí sloupeček. 6. Mínus 3 rovná se 3 15 plus 5 rovná se 20 16. Mínus 4 rovná se 12 0. Plus 15 rovná se 15. Tak a ještě to zkrátíme. Říkejte jenom plus minus. minus plus prosím minus, minus, zase minus, konečně, jo, plus, minus a plus. Tak doufám, že jste mě to dobře nadiktovali, jo. Je to tak, děkuji za radu, všechno svítí zeleně, no a dokážete v, do příkladu podle toho, co tam patří, správně doplnit plus a minus, aby byl správný výsledek.